pan Dušan Effenberg, správce městských lesů Úpice. My jsme tomu dříve říkali hajný, jak se v letošním roce hospodaří? Tak v letošním roce se nám hospodaří docela dobře, protože počasí nám přálo, bylo chladnější, více deštivější, což pomáhá lesu, pomáhá to stromům a neprospívá to tolik kůrovci, se kterým se už potýkáme v podstatě čtvrtý rok. Je to chvilka mají únavný, ale daří se nám ho trošku eliminovat. Už třetí rok po sobě máme klesající tendenci. Tím nechci říct, že kůrovce nemáme, bohužel stále je, ale je ho méně a méně. A doufám, že se dožijeme nějakého okamžiku, kdy budeme moci říct, že máme kůrovcovou kalamitu za sebou a přitom nám ještě zůstanou nějaké zdravé zelené lesy. Kůrovec, narazili jsme na toto téma. A co cena dříví? Jak to s ním vypadá? Pro letošní rok se cena dříví zvedla, včetně toho kůrovcového dříví. Takže když to vezmu, že před 2 lety jsme prodávali kůrovcový dříví za 800 korun, tak dneska to je 2300 korun. Palivové dřevo, samozřejmě nejlevnější, vychází to 5 až 6 stovek za kubík. Co vás v letošním roce čeká? Tak čeká nás samozřejmě ještě nějaké zalesňování podzimní, postavit nějaké oplocenky, aby nám ty nově vysazené stromky zvěř nesežrala, neokousala, protože samozřejmě s tou klimatickou změnou, která tady bez pochyby je, je to prokázaný, tak se trošku to klima mění k tomu teplejšímu a pro smrk to u nás není samozřejmě už tak optimální podmínky v našich tady nadmořských výškách, ale předpokládám, že i do budoucna nějaký smrk stále bude. Přesto těch lisnáčů sázíme více, bohužel zvěří to také více chutná a proto to musíme ochraňovat buď to oplocenkami, anebo nátěrem repelenty. A protože jsme v lese, tak se zeptám, jak je to s houbami a jak je to s vodou v lese? Tak v letošním roce to s houbama asi není úplně nejlepší, asi si trošku houbaři stýskají, ale pár hub rostlo, no teď hold prostě to není. Myslím si, že to je trošku nedostatkem vody. Sice v médiích něco proběhlo, že se vody doplnily spodní a tak dál. V žádném případě to není pravda, protože jak je vidět tady za námi jezírko, které kdy tady kdysi vždycky voda protýkala celoročně, tak opět asi před 14 dny tady vyschlo. Uvidíme, kdy se napustí, předpokládáme, že během zimy se to tady zase napustí a poteče. Ale opravdu ty vody v půdě není tolik a je to asi důvod, proč nejsou ty houby. A jak je to se zvěří? Chystá se na to zimní období a samozřejmě myslivci také nelení a už zakládají do krmelců, aby zvěř si mohla vytvořit tukové zásoby na zimu. Moderní je se vždycky zeptat na dotace dneska, tak jak je to s dotacemi u nás? Dotace do lesního hospodaření nějaké jsou. Jsou různé evropské, jsou i nějaké národní. Asi na dvě skupiny bych to rozdělil, na ty evropské. To jsme v letošním roce postavili na dlouhých záhonech lesoparku jak workoutovou sestavu, takovou multifunkční venkovní tělocvičná. Takže to už funguje, lidi to využívají, za to jsme rádi. Takže široká veřejnost si tam může jít zacvičit. V minulém roce jsme podali žádost o dotaci na naučnou stezku Velbaba. Letošní rok probíhá nějaká taková administrativa té dotace a realizovat se to bude příští rok. Jsou tam náklady cirka necelých 4 miliony, což by měla pokrýt ze 100% dotace. A v rámci toho projektu bude vytvořena naučná stezka v délce něco přes 3 kilometry. Bude to tam asi 15 stanovišť, na kterých bude přibližně 21 edukačních prvků s přírodní tématikou a samozřejmě bude to zaměřené převážně na ty mladší ročníky, na ty děti a tak. Zároveň k tomu se udělá nové dřevěné zábradlí na Máchově stezce. Budou tam součástí toho ještě 2 přístřežky, něco jako tady, jak pod kterým sedíme, tak tam budou a bude tam
podstatě asi 1,4 km nové zpevněné pěšiny. A druhá část dotací, tak ty, které směřují přímo jakoby pro lesní hospodaření, tak samozřejmě už si trošičku ty nahoře uvědomujou, že ty lesy jsou pro nás důležitý, jsou v podstatě to ekosystém, který je nejstabilnější a přináší nám samozřejmě velké mimoprodukční, jako rekreační funkce a tak dále, takže snižují samozřejmě výkyvy nějakých klimatických změn. V loni jsme na těch příspěvcích do lesů získali asi 1 700 000 korun. V letošním roce to bude asi menší, protože na kůrovce už tu dotaci omezili, ale stále nám stát přispívá na obnovu lesů, na výchovu lesů, péči o lesy, takže nějaké dotace budou. To byly dobré zprávy. A na co byste si postesknul? No, samozřejmě nemám radost z těch bezohledných návštěvníků lesa, který vyhazují odpadky, třeba tady ten přístřešek počmáraný a tak dále. Takže samozřejmě to jsou takové ty věci, které nás těší, že něco uděláme pro lidi. A na druhou stránku jsme zklamaní, že když tam teda někdo počmáře a tady třeba oseká stromy a tak, jo, tak to je takový nemilý. Není to sice v takovém rozsahu, ale mohlo by to být lepší. Takže lesu přeji slušné návštěvníky a k tomu dalšímu, co mě netěší, to jsou samozřejmě motorkáři. To jsou ty nejvíc bezohlední návštěvníci lesa a je s nima těžký pořízení, v podstatě nemáme žádný šance to eliminovat a mezi nás to. Děkuji za rozhovor a važme si lesa. Pro Televizi ES Jaroslav Jebousek.